Andolka Budínská, kvalifikace na Central Europe Throwdown 2016. No, musíme vstřet. No a přitisni to tam. Jo. 20. 5. Asi teď už na druhou stranu dávám jinou váhu, víš. Tak. Kolik? 21. 21, 9, 15, 15, 9, 10. Vypnul se nám telefon tvůj. Dobrý heslo. A jdeme na to. Můžem? Červeným to ještě to. Jasný. A já? Tak jo, můžem? 2, 1, pojď! Raz, 2, 3, 4, 5, 6, vypni, jo? 7, 8, 9, 10, 11, dotýkej, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 5 tantičák. Raz. 2. 3. 4. 5. To je největší zlo tohleto. Zlubka dýchej. A pojď. 15. Raz. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Vyklepej ruce. Je to těžký, viď? Tak pojď. 9, 10, 11 a ještě 4. Pojď. Pojď. 12, 13 a vyklepej ruce. Zvedni se a vyklepej ruce. Kolik jsme říkali? Ještě 2. Tak ještě 2. Tak pojď. To je ono. 14, 15. Vidíš, teď jenom 15 angličáků. Ne, na bednu. Raz. 2. 3.
4, 5, 6. Dobrý, tohle tempo si udrž. 7. 8. 9. 10. 11. Je ono. 12. 13. 14. 15, super. Dale, klidně běž po jedničkách teďka. Vytáhneš nahoru, zahodíš, vytáhneš nahoru, zahodíš. Podle toho, jak se budeš cítit, jo? Kvůli úchopu. Cože? Spíš kvůli zádu. Záda jsou dobrý ještě. Ale jsou prdeli právě. Nejsou. Dobrý. Devítka, pojď. Soustřeď se na ty záda, jo? A po jedničkách půjdem. Zpevni to a pojď. Jo, raz. A pojď hnedka. Jo, 2. No to super, držíš. Pojď zase, srovnej. 3. Soustřeď se na ty záda, jo? Pojď, nadechni se a pojď. 4. Super. Pojď zase záda. 5. Zase nadechnout a pojď do toho. 6. Jestli chceš odpočívat, tak proklepávej ruce. Pojď ještě 3. Zase nadechni se, zhluboka, pojď. 7. Vidíš, už jenom 2. Bylo, pojď. Pojď. Super. Na ten poslední se soustředí stejně na ty jako ty ostatní. Pojď, zpevni to, nadechni a pojď. Pojď. Je tam. A pojď, 30 dáme. Snaž se jí odjet v nějakým rychlejším tempu. Raz. Pojď. 2. Super. 3. Pojď. 4. Pojď. 5. Ne, ono, tohle ten podrž. Tak rychle. 6. Pojď. Uklidni se a dělej. Pojď. 7. A jdeme. 8. 2 minuty. Tak pojď. Angulo, pojď. 9. 10. Pojď, to už dáš. 11. Nezastaví se. 12. Minuta a půl. 13. Pojď, jsi skoro v půlce.
14. Hluboka dejkej. Jaká stejná prší. Normálně hluboká, 15. Pojď, pojď. 16. Minuta. 17. 18. 19. Půl minuty. 20. Pojď, pojď. 20 vteřin. Napal to. 21. A pojď. Ale jestli s 12, tak si... 22. Jdeme, pojď. Pojď, ještě jeden stihneš, ale musíš si hnout. 3. Pojď. Jo, super.